Tak to ono. Tady je to krásný. Jo, země je zaslíbená. Kdo jednou pozná kouzlo chataření, ucítí... Plíseň, viď? Ne. To je pohoda. A pohoda tady bude, i kdyby jsme se u toho měli pozabíjet. Česká televize pro vás připravuje nový komediální seriál Osada. Jo! Napsal to Petr Kolečko, takže... Je to hrozně hezky napsaný. A je to těma fórama napěchovaný. A začínám cítit, že na mě leze da prase. Tak já ti udělám k večeře lečo, jo? Já jsem se chtěla jít relaxovat. Děláte si srandu? Dobrý fór. Ta chatová Osada je takový jako zmenšená Česká republika, no. A grilovačka ta maže společenský rozdíly. Vlastně každý jsme nějakým způsobem šílený a oni se rozhodli, že tu pohodu si vytvořej, tak prostě to skřípe. Já hořím, zahořím. To jsi úplně jak Seifert. Já jsem takový ajťák z města, neskušený chatář, ale postupně k tomu nějak přijdu na chuť. Myslím, že máme nový kamarády. Jo. My jsme dobrý lidi, ano. Jsme... Pracovitý. Tady jako není vyložený jako někdo nesympatický. Oni se takovýho jste ještě neviděli. Osada. Na podzim v České televizi.